Ahoj všichni, vítejte u dalšího dílu z naší série Let's Play videí ze hry Dark Souls. Takže dneska bych se rád posunul někam výrazný dál. V minulém díle jsem řešil problém vlastně s tím, že jsem chtěl získat Drake's Hoard od toho draka, co tam sedí před tím vstupem do toho hradu. Jenže k tomu potřebuju šípy, měl jsem asi 20 šípů, takže jsem mu do toho času vystřílel asi 16, protože jsem se párkrát trefil a nestačilo to. Ale ten větší problém je, že během minulého dílu se nám vlastně podařilo trefit při odkázení z nabídky překupníka mečem a od té doby prostě jde po nás, takže nemáme možnosti koupit další šípy, což nám znemožňuje vlastně sehnat ten Drake's Hoard, protože mu vlastně do toho ocasu nemáme čím střílet, takže toho budeme muset projít bez toho meče a najít dalšího překupníka a pak se k tomu když tak vrátit zpátky. Takže teďka už nebudu nic zdržovat a rovnou budeme dál. Byla to chyba, že fakt jsem to neudělal schválně, prostě jsem odkázal tady z té kontextový, ježiš, já nemám štít. Mám do háje. Tak kde je problém, proč ho... bingo. Odcházel jsem tady z téhle kontextové nabídky a vlastně odkazí se prime tlačítkem myši a když kliknu dvakrát, tak to udělá přesně tady tohle, no a tohle přesně jsem udělal. A tím pádem po mně šel. Takže jsme vlastně bez jediného našeho překupníka ve hře. Moment, spravíme FPSka. Tak, pokračujem. Tady zase krysy, teď musím dát bacha, abych zase nespadl dolů. Zase, klasika prostě. Resist poison mám, nevím ani kolik. Předpokládám, že asi moc ne. A dohaj. To je znovu smrt. Aspoň se zkusím podívat, co je tady dál, jestli má smysl tady vůbec někam chodit. Musím tam chodit, musím se tam přesto dostat. Ale to je v pohodě, tam jsme za chvíli. Na nic nečekáme a vrhneme se rovnou zpátky. Tady ten štít není moc odolný ani proti, právě hlavně proti tomu útoku, proti, ježíš, vymáčkni se. Myslím, co se týče útoku právě jedu, nebo jak to říct. Jako čekám, jestli tady po mně skočí, nebo co bude dělat. Bude na mě koukat. Jo, to je možná trochu problém. Aha. Skvěle. Není na co čekat, jdeme zase zpátky. Tady zase vyřídit ty hrová hnedka. Dobrý. Je? Co to dělá tady? Ježíš, co je? Já mám tady furt strašný strach z toho vršku.
jak se znám, tak první věc, co by se mi povedla, je spadnout dolů. No, jasný. Se nechat zapíchnout. Fuh, no, přesně o tom mluvím. Teď ještě co s těma krysama, protože já bych jim rád aspoň utekl, abych si je od sebe oddělil. Oni sice nejsou moc silný, ale... Skvělé! Skvělé, zase jsem otrávený. Víš, já si tady neporadím s nějakýma stupidníma krysama, to snad není možný. A chci se podívat, co je tady. Nahoře, jestli vůbec má smysl tam lozit. Než chcípnu. Undead perish. Tak tohle byla velká chyba. Teď jsem si vlastně uvědomil, že když zemřu, tak to všechno nechám tam. Ne. Ne. Mám opravdu výborný přístup teďka. Dělal bych to tak, že ty krysy prostě na sebe nechám naběhnout a uteču jim tady dozadu a rozdělím si je tady po jedné. Protože tady stačí fakt jeden útok a jsem prostě otrávený. S ním teď nebudu mazat. Kolik toho vydrží, tyjo? Tady tenhle lamer. Pěkný. Já nechci furt umírat, dohané. Zkusíme vyřešit toho draka teda. Vybrneme se na ty krysy. Tam se můžeme dostat dál, ale vím, že za tím drakem, že je další bonfire. Takže to zkusíme. Jo, vlastně. Tady ještě zapomněl pořešit nějaký nepřátelé. Nevadí. Já jen doufám, že mi fakt brzo dojde ten gamepad, protože mě to fakt strašně, strašně štve to ovládání. Ale konečně. Wow. Aspoň je po problému s těma, doufám. Co s tebou? Oh. Co, půjdeš za mnou? Jak mám dohájí vylámka? Chyba. A už. Ne. Už ne. Co s tebou? Kdy proletí a pak zase dosedne zpátky, jak to tam od toho sakra vylákat, bez toho by mě tady strašně ničeho.
Ne, já se ti zničím sám. Potřebuji se dostat tam k tomu bonfire do háje. Jenže tady ma nikdy neuteču. Tak teď. Pojď. Pojď, to stihneš. Ne. Kdyby na sobě neměl tolik brnění, tak tam možná stihnu doběhnout. No uvidíme, tak to zkusíme znova. Máme to hned kousek, to je v pohodě. Dobrý. Tak takhle se to dělá. Teď se zbavíme velké části zbroje. Teď vlastně nebudeme potřebovat štít ani tohle. No tak. Ať jsme rychlejší. Pojď. No, skoro to vyšlo. A jo, proto jsem nemohl sprintovat, já měl tu nabídku danou. Jo, to je přesně to. Tak, teďka ho tam musím zase navákat na sebe. Je na mě skočil borec. Uhu. Wow. No pojď. Nemám na tebe celý den. Jak se mi to povedlo minule, že na mě skočilo? Vůbec nevím, jak teď ho zase donutit, aby přišel za mnou. No tak. Nepije kur ten oheň jako sen. Jo, ne. Ale aspoň jsem ho donutil zle vzlítnout. Třeba by za chvilku se sem půjde. Kde furt bereš ten oheň? Skoč sem. Tyjo. Kam letíš? Doufám, že se nevrátí brzo. Protože tady potřebuju si vzít ty věci. Tak, a jsme dál.
A jo, on si nemá co vzít, já jsem to zahodil. Co jsme to vzali? Broussword. Tak berem. A tady náš štít. Beri. Tak a myslím, že si dáme level up. Co? Nemůže. Chtěl by to najít dalšího obchodníka. Ale tahle zbraň už taky není v dobrý kondici. Tahle zbraň není v vůbec dobrý kondici. Tak ne, tu ne. Claymore, to je on. Wow. Tak můžeme to zkusit, co by ne. Instakill. Instakill. Já nevím, jestli mám zabíjet, ale tak... Kdo ví. Pokračujeme výš a výš a výš. Tak sem asi ne. Tady jsou jakýsi dvířka. To je jenom textura. Vymluvíme. Kam se tudy máme dostat? Je. Taková nenápadná páka. Tak to... Zatoč. Dobrý. Brána otevřena. Jen pohoď. A do háje. Co to zas je? Co to, jsem se zbavil jednoho a mám před sebou dalšího. Zkusíme jít tady sem do té věže. Jo, tak tady už jsem šel vlastně. Pod náma byly ty krysy. Jestli se nepletu teda. A tady bude ten... velký hajzl. Tak co, zkusíme ho porazit. Já ho zkusím vykutat jenom prostě. Jednoduše. Ne, tak takhle ho pak nevykutám. I když on s tím svým dlouhým mečem, tady jsme ani nevymotá, ne? A vymotá. Aj, aj. Tak. Tímhle bych asi zase skončil, necháme si tohle jako výchozí pozici pro další progres. Nebo si možná ještě zkusíme jednou zajít tomu bossovi tam, uvidíme co nám provede. Jenom abych si to ověřil. Jako takovou malou ukázku ještě pro vás. Co seš ty zač? Ježišmarja. Kolik vás tady je? Tak co ty jsi zač? Ne, takhle se mi to nelíbí hrát bez toho štítu. To je prostě jenom o tom, kdy mi někdo sundá.
mapou. Já bych to rád chytil do oboru, jenže to se budu muset navíc vyhýbat čípům. A to byl hodně velký pokles v snímku. Dobrý, jdeme na ně. Let's do this. To je dobrý, on totiž tady tenhle nemá štít. Těžko říct, jestli mě vlastně něco může udělat. Myslím, že to za chvilku stejně zjistím. Wow. Já jsem tady sebral nějakou lebku. Nevím, co to je. Aha. Aha, takže já bych... To přitahuje určitý typy těch nepřátel. Takže čistě teoreticky, kdyby to přitahovalo tam toho bose, jestli je to boss, nebo jestli já nevím, co to je, tak prostě jestli kdyby se mi podařilo ho na to nějak nalákat, tak bych ho tím možná mohl někam od sebe vyhnat. Ukaž to. To zkusím. Království za kuši, nebo za šípy, protože ty by se teď strašně hodili. Au. Co se sem ta hlava nevejde? Co to je za prase? Počkat, počkat. Zkusím nějak jinak na něj se dostat. Wow. Dobrý, on přesně mě zničí. A já bych ho mohl takhle pomalu... Ale jistě. Haló, prase. Pomalu, ale jistě dostat. Když... A tak jen pět, nevím, nevím teda. Ale jo, bude to. Ale momentem snížím rozlišení. Nedá se nic dělat, to rozlišení pořád strašně bludné. Předtím neudělal, kámo. Vedle. Na, puťa. Puťa. Aha. Já bych se potřeboval tam zbavit toho idiota s tou kuší. Ale prosím tě. Já mám pocit, že se mu neobrátil hodně nápečka. Která se tady ničím zbrání. Na zadku je zranitelný.
to bylo. Do zadku. Ještě jednu do zadku. Jo, to půjde. Mám taky pocit, že ubližuje nejvíc ten jeho s tím lukem. A hele. Házecí nůž. Oh. Teďka hlavně musíme dávat pozor. Tohle označ. Jo, útok do zadku je dobrý. Tak teď jsem dostal. Jo, skvěle, Vašo. Já se omlouvám, ale musím spotřebovat humanity, protože... Vím, že se to nemá, že se tím nemá plýtvat. Ale mě už tak jak si nic jiného nezbývá. A jestli ho tady ho chci dostat, tak i tady tím pomalým postupem to půjde. Doufám, že se s tím prasetem nebudu setkávat častěji. Nebo koněm, nebo co to je. Prase s koněm, s lama. Netuším. Něco takovýho. Bacha, bacha. Musím dát pozor. Koukám, že největší damage mě fakt dává. Nepřibližuj se k němu, když na tebe běží. Vím, jak je humanity cena, ale nechci teďka zemřít, když už jsem mu tolik ubral. Měl být mrtvej. Jo, už. Dobrý. Ah. Teď se to budu vyřídit s tebou, ty demente. Vysírač. Lak. Spadla mě hra. Něco normálně spadlo. Do psí pr...